Jdem nahoru, no. Pojď, jdem nahoru. Jdem nahoru. No už si to nebudem hrát. No nahoru jdem. No nahoru jdem. No. Nahoru. No. No. Pojď. Pojď, já tě vysednu. No, vysednu tě nahoru. No. No, nahoru. Konec řádění. Nahoru půjdem. Jdem. No. No. Že se baví vítat nejvíc v kanálech, viď? Pojď. No nahoru jdeme. No nahoru jdeme. Nahoru jdeme, neskákej. Ne, co to je? Tak jo.